Tak mám zase další hotel do sbírky. Hotel Pendry, San Diego. Pernička s hajzlíkem. Menší teda, ale stačí. Takhle, no. Tady takhle. Další pokoj. No. Dostal jsem upgrade na corner room a American Express platinový amenities. Snídani, $100 kredit na žrádlo a takhle San Diego, no. Centru pěkně. Gaslamp Quarter. No, takže takhle. Pelech velký. Dobrý, může být.